V životě není nic za nic, vždycky musíte za něco, něčím zaplatit. A já tuto cenu ráda platím. I když se nás někdy zmocňuje únava, tak říkám Josef, takovýhle dřelý přijetí a takovýhle prostě krásný návrat do vlasti, to stojí za to. Drž si oči otevřený a nespí a neupadej únavou, vydržíme to, pak si odpočineme. A opravdu máme jako ty nejlepší dojmy z uvítání a není to oběti, kterou bychom považovali za oběť, že tady nějak prostě musíme lítat od kamery ke kameře, od mikrofonu k mikrofonu z města do města, protože nás to hrozně těší a jsme opravdu vděční za to přijetí. Celkem nic, jenom doufám, že ty kamery dobře zaostřily, aby jsme to nemuseli opakovat. My jsme byli jaksi oficiálně v Kanadě vedení jako charitable organization, non-share, non-profit company. My jsme neplatili daně, ale nesměli jsme si ponechávat zisk, pokud nějaký byl. Teoreticky jsme si mohli vyplácet platy, jakožto teda pracovníci dobročinné organizace, jenomže kdyby jsme si vypláceli platy, tak by nakladatelství zkrachovalo. Čili my jsme to skutečně brali jako takovou službu české literatuře, ne že bychom byli tak nezištěni, ale protože nás to bavilo, že ho naplnilo nám to život jakýmsi smyslem. A ten původní raison d'être toho nakladatelství, to je pomoc k tomu, aby česká literatura přežila. Takže víte, že literatura existuje jenom v několika rukopisech, tak je ve velikém nebezpečí, že docela doslovně zanikne, že to zabaví policajti, zničej, schoří to, poleje se to vínem, že jo, takhle je to nečitelný. Když to vydáte tiskem, byť jenom v nějakých 15 z těch 2000 výtiscích, tak ta šance na přežití je mnohem větší. To byl reason d'être toho našeho nakladatelství. Ten teďka pominul, protože teď bude možný vydávat svobodně knihy v Československu, čili to, že my chceme ještě 2 roky pokračovat, je způsobený tím, že to máme tak rádi, tak jsme se na to zvykli, že nechceme přes noc s tím skončit. Za druhý, že ještě máme určitý závazky k autorům, který nám zadali rukopisy, kterými jsme chtěli vyjet do konce roku 79, ale protože v Československu, teda 89, ale protože v Československu došlo sametové revoluci, tak jsme přestali pracovat a začali jsme sedět u televize. Ale my to chceme tak jako pomalu vyfázovat, že jo. A kdybychom měli začít otvírat obchod v Československu, my nejsme obchodníci, že jo, nejsme podnikatelé. Tady se teď vyskytuje možnost pro lidi, kteří skutečně mají toho podnikatelského ruka, který může i tu Mandlovou, i tu Martinu vydat. A až na tom hodně vydělají, můžou vydávat poezii, že jo. Proto my si neklademe vůbec žádné nároky, nějaký copyright na tyhle knihy. My jsme tomu jak se pomohli na svět, ale teď je to na volném trhu a kdokoliv se dohodne s Martinou nebo za Dinou, tak ať jí to vydá a budeme všichni rádi. Bloomingtonu ve státě Indiana v univerzitní knihovně v 5. patře je velmi dlouhý regál s českými knihami. Pochopitelně vaše knihy tam mají také dost, asi já nevím, 50 cm. Nicméně po vaší levici je asi 20 cm Ivana Skály. Jak vám je v tom sousedství? To už jsem nevím natušený, že tam je Ivana Skála, ale tam nevím, kdo tam dál. To se zeptejte profesorky češtiny, mluvím k tomu, že já nevím, kdo tam teď učí češtinu. No tak, že o Ivanu Skálovi bych nerad moc mluvil, že jo. To je jeden z takových těch, jak říká Havel v těch, že to je teda paradox. Povíme Pitris, že jo, české literatury. A on se prostavil, jak víte, taky tím slavným výrokem psům psí smrt, že jo. Já jsem četl od něj takovou hlubokomyslnou úvahu na začátku 70. let v tom literární měsíčníku,
tak říká, že není pravda, že v Československu není svoboda tvůrčí. Že psát může každý absolutně, co chce. Na to má každý právo. Ale lid má taky právo některé věci nevydat. Čím jsem se dozvěděl, že tady nakladatelství bylo jenom jedno a to se jmenovalo Lid národní podnik. To jsem nevěděl. Že jo, podívejte, on se furt oháněl a to se všichni tyhle ty takzvaný marxisti oháněli tou slavnou definicí Engelsovou, kterou on převzal z Hegla, že svoboda je poznaná nutnost. Jenomže ten Hegel a ten Engels to myslel tak, že když člověk pozná nutnost přírodních zákonů, tak je svobodný. To znamená, člověk nemá křídla, a když bude teda se postaví do skálu a skočí do propasti a bude mávat rukama a bude si myslet, že uletí, tak se zabije. Poněvadž to odpověje přírodním zákonům, jo. Jenomže taky existoval takový otrok ve starým Římě, Epiktetos, kterému se říkalo filozof otroku. A ten definoval svobodu velice podobně. Ten říká, že lidé se mají, otroci se mají usilovat pouze o to, co mohou. A když poznají to, že určitý věci nemohou, tedy poznají určitou nutnost, o ty nemají usilovat a pak budou vnitřně svobodní a šťastní. Otrok si má vědomí, že je otrok a nemá se snažit teda utíct, páč ho chytnou a zabijou. Když si uvědomí, že je otrok a že utíct nemůže, tak prostě bude vnitřně svobodný, pozná tu svoji omezenost a nějak se s ní vyrovná. Čili oni si popletli Engelse s tímhle filozofem otroku a přírodní zákony ze zákony reálného socialismu. Já nejsem tedy marxista, ale myslím, že marxisti snad by tohle si měli nějak vyřešit, že tedy přírodní zákony a zákony odhlasované tím jednomyslným parlamentem, který před listopadem hlasoval pro to, aby se střílelo do studentů, řekněme, a po listopadu odhlasoval, že zbaví stranu monopol moci, to prostě není něco jiného než zákony volného pádu nebo takovýhle věci. Jo. Ta skála velice přispěje k této konfuzi, k tomu naprostému matení pojmu, že jo, k tomu kalení vody. Že jo, on si prej vydal sebraní spise a pak ještě když byli rozebraní si už navrhl zase nový vydání sebraní spise. Takže skála je jeden z těch hlavních reprezentantů maléru české literatury 20. století. Velkým básníkům Brna patří Ivan Blatný. My tady Brňáci jsme vám obrovsky vděční za to, dali jste nám velkou radost dvěma krásnýma knížkama Ivana Blatnýho. Můžu se zeptat, jestli mezi těmi edičními záměry ještě na ty aspoň dva další roky náhodou není ještě jeden svazek z rukopisů, které, pokud vím, ještě máte k dispozici? Já myslím, že především jste měli vděční anglický dámě, která se jmenuje Miss Meacham, která byla ošetřovatelka v tom psychiatrickém ústavě, kde Blatný žil, která nám do Toronto napsala, že tam má pacienta, který píše básně v jazyce, které je zřejmě čeština. A že ona si to uvěřila u jednoho německého pana doktora, který potvrdil, že to je čeština a řekl, že v Kanadě je jakýsi nakladatelství český, aby se snad obrátila tam. Tak ona nám napsala, a musím teda pochválit kanadskou poštu, protože se nám ten dopis doručila, ačkoliv adresa zněla Bohemian Publishers Toronto, Canada. A samozřejmě, když jsme to četli, tak jsme si řekli, že to může být jedně Blatný. Jak víte, Blatný, že jo, zůstal v roce 48 v Anglii, a proto nám to teda onemocněla, musel od té doby žít v psychiatrickém ústavě. Když my jsme přišli do exilu, tak většina lidí si myslela, že dokonce zemře. Nebylo od něj slyšet, že o 20 let. Tak ho odepsal, myslel si, že je mrtvý. Až pak se objevila tahle anglická slečna, že jo, která prostě by to stálo za to pátrat po tom, co to je vlastně za poezii a jestli někdo by o to nebyl zájem. No tak jsme ji napsali, jak nám to pošle, ona poslala obrovskou bednu, takový papírku, většinou starý recepty a všelijaký takový, co v nemocnici najdete, ty různý papírky, hlášení.
a na druhou byly vždycky napsané Jirkou básně. No já, protože si nedůvěřil jako arbiter poezie, tak jsem to poslal Tomovi Brouskovi do Berlína, to je český básník soudobě, že? A ten se tím úplně nadchnul a udělal z toho sbírku, která se jmenuje Stará bydliště. A pro mě, já myslím nejenom, pro mě to byl obrovský objev básníka, o které jsme si mysleli, že je doktory, nebo v nejlepším případě, že je on chudák, duševně nemocný a nemůže už nic psát. A najednou jsme tady měli sbírku, která je tak originální a svěží a původní, v který se evokuje například Morava, no, všechny ty kraje a místa, které Blatný měl rád. Víte, já si myslím, že velký básník se pozná podle asociací. Takový druhořadý básník, když píše o Žitném poli, tak mu to asociuje chléb a vůni chleba a mozolnaté dlaně. Když to tomu Blatnému to asociuje whisky. A to se logický páš se dělá z ráje, že jo, když se říká v Americe. No tak jsme to vydali a jsem strašně rád, že tomu Blatnému to velmi pomohlo, nejenom, že ho to teda jako pozbudilo páš po mnoha, mnoha letech viděl zase svoji knížku. Ale ty lékaři v té nemocnici samozřejmě si mysleli, to básník, to tady máme taky Napoleona, že jo. Všechno možný takový veličil, tak máme taky českého básníka. Ale teď najednou oni dostali knížku, která právě vypadala velice pěkně. My jsme dali na obálku barevnou reprodukci obrazu Kamila Hotáka, což byl starý kamarád Blatnýho. No a ty páni doktoři se najednou uvědomili, že tam mají pacienta, který ačkoliv má jakýsi potíže, že jo, psychický, tak zřejmě básník je. Tak mu přidělili psací stroj. Když potom Jaroslav Seifer dostal Nobelovu cenu, tak věnoval Blatnému značnou částku peněz, takže on se mohl prostě, musí najmout vlastní byt a nemusí už být v tom ústavě. On je, jak se říkalo, neškodný blázen, že jo, který většinou času je úplně normální, jenom občas má nějaký takový chvíle depresí. To Seifer se tím asi moc tady nechlubil, páč. Papáši by to mohli taky kvalifikovat jako únik, devizový únik, nebo něco takového. Ale chtěl bych to tady říct, abyste viděli, že Seifer byl skutečně člověk, který na starý kamarádi nezapomíná. My jsme pak vydali Blatnému ještě jednu sbírku básní, které jsou psané v několika jazycích, že jo, pomocná škola Pixly. Další sbírku neplánujeme, protože já myslím teďka se to můžeme dělat tady a tady bude mnohem víc kvalifikovaných lidí, kteří z těho rukopisu to vyberou a jistě to velice pěkně vydá. My jsme šťastní, že teda osud nám přál vydat aspoň dvě sbírky tohle velkého a málem zapomenutého českého básníka. Hlas Ameriky to pro mě bylo vlastně hlavní pojítko s domovem, protože Hlas Ameriky má nějaký takový systém, který jehož pomocí se dozvídá, kolik lidí to poslouchá. Já nevím, jak to dělá, ale fakt je, že mají to přesný statistický údaj, jestli to lidi poslouchá, kolik jich to poslouchá. A zjistili, že ty moje pořady poslouchá skutečně hodně lidí. A taky dostávali lístky, většinou pohradnice, ale i dopisy, obvykle v létě, když lidi vyjeli do Jugoslávie nebo Polska nebo těch zemí, které nebyly tak úplně hrozný. No tak to mě samozřejmě velice podbízovalo a hlavně proto jsem to dělal, poněvadž víte, natáčet český program v Torontě ve studiu a člověk má takový pocit, že sice mluví do mikrofonu, ale ten mikrofon je třeba ty ústí do úplně prázdného éteru. Tak ten jsem neměl. Bylo s tím mnoho všelijakých historek. Nejhezčí, myslím, je ta, já mám takovou starou kamarádku, která se jmenuje Irena Mary, ale ve skutečnosti se jmenuje Žantovská, že jo? Je to sestra mějšího tiskového šéfa, pana prezidenta Hala, a vzala si nějakého pana Maryho, takže se jmenuje Mary. Ona si sama říká Irena Můra. Ačkoliv to žádná můra není, vím. Ale pak se legálně vyvdala, tak mohla jezdit do Československa.
A jednou mi říkala, že byla teda na návštěvě u maminky v Praze a pak jela někam do Jižních Čech v nějaký tetičce. A tam šla navštívit nějaký starý přátel a vracela se v noci domů. Jak šla přes nález, tak říkala, člověče, já jsem najednou slyšela tvůj hlas, jak vychází z nebe. Já jsem věděl, že jsem se musela nějak nalíznout nebo co to věc. To bylo takto reálný, ale napad povšem si uvědomila, že tam někdo poslouchala z Ameriky na otevřený okno, že já se žádná mluvím. A to mě samozřejmě velice potěšilo. V jakém styku jste byli s Janem Zábradou? V té době, kdy jste byl v zahraničí, a on zde. Já jsem si s Honzou Zábradou dopisoval všelijakými kanály, odkud žil. Jenže on samozřejmě bohužel už zemřel, že jo, velice mladým věku. Já když jsem teď přijel do Brna, jak jsem zjistil, že někteří lidé nevěří, že ty detektivky jsme psali spolu, že jo. Což mě dost překvapuje, poněvadž zrovna v detektivním žánru spolupráce dvou autorů je zcela běžná. Víte, že Ellen Queen jsou vlastně dva lidi a takových je mnoho, že jo. No, celá ta věc začala, když já jsem prostě byl těžce nemocnej, v 60. roce byl jsem na žloutenkový poněvaný v motole a moje kamarádi mě posílali detektivky, poněvadž ty knihy tam museli zůstat, tak oni se nechtěli rozloučit se svými Faulknery a Hemingway a posílali mě detektivky. Já jsem se stal teda vášným scénářem detektivek a nabil jsem k tomu pokreslenému žánru ústup, protože jsem zjistil, že v jistých životních situacích to je literatura a literární žánr, který je velice užitečný. A když jsem přišel ze špitálu, tak jsme mluvili s Honzou, já jsem řekl, že bych měl chuť napsat detektivku. A tak jsme si začali vymýšlet detektivku, protože u detektivky je vždycky nejdůležitější vymyslet si skutečně dobrou zápletku, dobrý řešení, rozset ty všelijaký stopy. Prostě ta racionální práce, která předchází samotnému psaní. A to nás tak strašně bavilo, že ty dny strávili s tou Zábranou, my jsme se vymysleli všelijaký nesmysly o tom Pivoňkovi a o té Božence a o tom panu továrníku z Neborsky, patří teda k nejlepším dnům mýho života. A pak nás to tak bavilo, proto jsou taky ty detektivky tak dlouhý. No, když jsme si to vymysleli a sepsali to jako na takovou osnovu, tak já jsem to napsal. Až nemůžou dva lidi psát prozu současně. Jeden psal levou rukou, druhou pravou, nebo já nevím, jak by to měli dohromady dělat. Čili já jsem to sepsal podle té osnovy, kterou jsme si spolu vymysleli. Honza to pak zredigoval, připsal do toho všelijaký básně. Pokud jste to četli, jak víte, že tam je spousta básní, z nich některé jsou strašně složitý, třeba Troní akrostik, že jo, což opravdu je technicky veliký problém, ale Honza byl ohromný mistr techniky poezie, protože on překládal a naučil se skutečně vrcholně to řemeslo, jak psát sonety, jak psát akrostiky, jak rýmovat, jak dělat vnitřní rýmy a samozřejmě všechny ty rytmy a tak dále. No a potom to Honza vzal a pod svým jménem to nabízal na plátelů, že jo, nejdřív ho teda vyhazovali, pak to vzal na fronta. To byla doba, kdy já jsem byl v zákaze, kdy já jsem po zbavěrcích nesměl publikovat. Takže proto to Honza vzal na sebe, proto jsme se dohodli, že on to bude vydávat, jak si za svý dílo. No a potom, když jsme, a začali jsme hned vymyslet druhou detektivku, když jsme ji vymysleli, tak já už jsem v zákaze nebyl. A to jsem se zase tady v Praze, když jsme teď přijeli, dozvěděl, že teda je krajně nepravděpodobný, že mluvím pravdu, až pravdě, proč jsme to tehdy už na sebe neřekli. No, lidi si idealizují 60. leta. Oni si mysleli, že to byla nějaká demokracie. Ona to teda nebyla žádná demokracie. Podívejte, já jsem například se vůbec nedostal do svého spisovatelů. Teprve až za Dubčeka. Respektive dostal jsem se tam zadními vrátky a měl takovýho přítele, nějakého doktora Cahu, což byl lingvista, který dělal slovníky. A ten byl předsedou sekce překladatelů svého spisovatelů. On mě měl hrozně rád a chtěl mě dostat aspoň do té sekce.
Jenže já jsem nechodil na jejich schůze, páč já na schůze nechodím, když nemusím. Tak on jenom mě přines domů prezenční listy z těch schůzí asi za 2 roky. Já jsem se na ně dodatečně podepsal a on toho dnes na příslušné místě a říkal, podívejte se, odrozí, on se zúčastňuje ty práce, že jo, už jsme bohové členem. Takže jsem se stal členem sekce, čekal na to, a asi za 2 nebo za 3 roky mě zvolila ta sekce předsedou. A ten předseda se automaticky stal členem svazu spisovatelů za překladatele. Neměl, myslím, právo volit, ale byl tedy členem. Takže já jsem se do toho svazu dostal ke zadními vrátky. Pokud teď já jsem nabízel různým nakladatelům takový prapor a nikdo to nevzal. Plamen uveřejnil výňatek, že jo, zkoušky chuček pro oznaku, co způsobilo takový malér, že generál, jak se jmenoval, chudák pak umřel po invazi za záhadných okolností, prostě zakázal všem časopisům Československu tiskovky jakoukoliv satiru na armádu. Takže takový prapor nikdy nevyšel. Ten byl Láďa Fika, že v roce 68 to dá vsázet, jenomže než to vytiskli, tak přišli Rusové a nevyšlo to. S tím je spojená taková historka, kterou rád teda uvádím. Když Rusové přišli do Prahy, tak obsadili nakladatelství Československých spisovatelů jako jedno z center kontrarevoluce. A byli tam asi 4 neděle nebo tak, pak se nás vystěhovali. Redaktoři se dostěhovali zpátky, zjišťovali, co se ukradlo. Ukradli se filcový péra a klozet papír. A taky ilustrace k tankovému praporu. Ty ilustrace pro to vydání, které mělo vyjít, dělá malíř Laštovka, Karel Laštovka, což byl velice dobrý malíř a dělal lidi jako ty ubraty, obličeje vypadaly jako brambory. A v tom románě měla být 30, kde bylo asi 8 důstojnických vizáží, takových karikatur správných. No a to zmizelo. Až pak to našel nějaký redaktor za skříní, tam to někdo teda strčil, nadspal, a zjistil, že u každého toho bramborového obličeje toho oficera je napsáno je to galáva, prak já to je svini, generála, lejtenanta. Nějaký hrdoarměnec, který měl vztek na různý generály a palkovníky, ale si pod každé ten obličeje napsal konkrétní jméno. A tam by ten generál Grečko, nebo jak se jmenoval, a pak z toho dostal strach, tak to nadpal za tu skříň. No, tak pro mě ty 60. leta nebyly tak snadná doba, že jo. A Honza, ten měl oba rodiče zavřený, že jo. Jeho otec seděl 10 let, jeho matka seděla 12 let. Jakožto národní socialisti, to byly teda její zločin, jo. Takže si představte, že by takovýhle dva divný lidi, že jo, já poprušuju se zbavějocema a odmítaný autor, který mu na nejvíc dovolil vydat, toho poručíka Vůvku se zábranou, což byl syn třídních nepřátel, že jo, tak trpěl jenom proto, že měl talent. Že my jsme přišli a urhali, byli jsme v roce 65, že vlastně jsme tuhle detektivku napsali sami. To by mohlo způsobit dost malé, pač určitě by se našel nějaký soudruh, který by řekl, že je to vlastně podvod, jo, pač oni neměli moc znalostí o literární historii, nevěděli, že takovéhle podvodové tiskové spousty, jo. A začali by se nás ptát, jak jsme se vlastně dělili u honoráře, různý takový názory. Čili my jsme se rozhodli, že to udržíme v tajnosti. A chtěli jsme napsat celkem 5 těch detektivek, které by pokryly český dějiny od velký krize v 30. letech přes pomnichovskou republiku, přes protektorát, přes to údobí 45 a 48 až po údobí po únoru. To jsme doufali, že až se dostaneme tý pátý, tak ta liberalizace pokročí natolik, že o tom únoru se bude moc napsat víceméně pravda, že jo. Takže mezi tím teda přišli Rusové a to tedy zatrhli, takže to nevyšlo. Ale v tom třetím díle, my jsme, jestli vás to zajímá, že jo, my jsme udělali takový akrostik. Ten třetí díl vyšel asi v roce 82 v novém vydání, to ještě Honza žil. A tam je prostě, když chcete první písmeno, prvního slova, první řádky každé kapitoly, tak vám to dá latinský název Škvorecký et zábrana fecerunt ioculum. Neboli Škvorecký a zábrana stropili ten ležerčík. Takže jsme tam jako
podepsaný. A ten, co jsem to ještě chtěl říct, to myslím, že to stačí. No pak jsme ještě spolu napsali knížku pro děti, Táně a dva pistolníci, že jo? Což já vzniklo tak, že já jsem si usmyslel, že napíšu učebnici angličtiny v formě detektivního románu. Měl jsem ho toho jenom první lekci a ta zněla This is a body. This is a knife. The knife is in the body. It is murder. A teď jsem tam měl rozvěrný složitěj za složitěj. A s tímhle nápadem pak jsem si nevěřil jako pedagog a anglista, tak jsem požádal Janu Landerovou, která byla profesorka angličtiny na Karlově univerzitě, aby to dělala se mnou, když se to líbilo, tak jsem šel na pedagogický nepřátelství. A tak nám řekli, že to je teda myšlenka sice dobrá, která by se dala použít na celou sérii takových učebnic, ale že bychom vše museli začít s učebnicí ruštiny. A já jsem říkal, no soudruze, ale já rusky neumím. A Jandra říkal, no já rusky trochu umím, ale neštudoval jsem to. Řekl, tak si najděte nějakého jiného spolupracovníka. Tak jsem šel zase na Honzu, že jo? A uvažovali jsme o to a pak jsme si řekli, že psát detektivku z Ruska v té době jako jediný motiv v vraždě byla přípustný nějaká kolaborace s nacistami. Že vraždili pouze lidi, kteří chtěli umlčet svědky jejich kolaborace s nacistama. Že by někdo v Sovětském svazu zavraždil někoho ze žárlivosti, nebo že by mu chtěl připravit úspory, to bylo vyloučené, až to byli ty noví lidi, kteří tak byli něco už neznali. Tak jsme si řekli, že nebudeme psát detektivku, ale mysleli jsme si ten trik, že prostě do Prahy jede taková sovětská rodinka s inturistem na návštěvu, mají malou holčičku, Táňu, ten vlak se v noci zastaví, ona ho zvědává, vyraze z vlaku, vlak se dá do pohybu a ona zůstane v lese v pyžámu. Tak jde tím lesem a potká dva český kluky, který zrovna utekli z domova a hrajou si na pistolníky. Takže tak já jsem jmenovala Táňa a dva pistolníci. A ty kluci jí nabídnou, že jí autostopem do Prahy do Prahy. Teď ona je v tom žižáru, tak ještě pro ní ukradnou šaty, jenomže jsou skoro chycený přitom, tak popadnou první šaty ve stíně a to jsou šaty po pravadičce. Takže ona má Honzíka na sobě. No a v těch týdních byl v tom, že ty kluci, že ta Táňa neuměla česky a kluci se naučili jakousi řeč, o který se český školák myslel, že to je ruština. A ta Táňa je furt opravovala, čili tam byly dialogy, kde ta Táňa furt opravuje gramatiku a idiomatiku a vyšel nás. Ale jinak to byla docela zábavná knižka, tak ji sfilmovali, že jo? Vyhrálo to nějaký mezinárodní festival filmu pro děti. A ta dívka, co hrála Táňu, byla dcerou nějakých bělogvardějců, že jo, který utekli po revoluci do Prahy. A stala se na nějaký čas idolem Moskvy, poněvadž mluvila tak krásnou ruštinou, jakou tam od Jiří a Lenina už neslyšel. Takže pak dospěla, dneska už to bude taková dívka, asi tak 40 let, takže nevím, jak teď mluví rusky. No, tak to byla moje spolupráce s mým věci drahým a bohužel už mrtvým přítelem Honzou Zábranou, který byl velký český básník. Ale nestal se jim, poněvadž doba byla taková, že jeho básně mu nevydávali. On si mu se podařilo v roce 68 rychle vydat dvě sbírky a tím to skončilo. Že? A když ty sbírky čtete, doufám, že vyjdou znova, ty patří, já myslím, rozhodně k vrcholu pováleční český poezie. Jestli máte mezi autory vašeho nakladatelství nějakého favorita? No, my máme favorita úplně největšího. My máme takovou dohodu s Milanem Kunderou, který nám celá léta fandil a vlastně on způsobil to, že naši autoři přestali vyžadovat honoráře za své knihy. To taky bych chtěla zmínit, protože my jsme začali, řekli jsme si, no tak musíme platit honoráře, ty procenta podle amerických zvyků. A natiskli jsme si smlouvy, že
kolik z prodaných výtisků, procent z prodejní ceny a tak dále. Vyplatili jsme to asi 3x nebo 4x a zjistili jsme, jestli to bude, že jestli to budeme dělat dál, tak to nepůjde. Tak zbankrotíme při další sérii 4 knih. A v té době byl v Torontě Milan Kundera, který u nás vydal první knihu, myslím, že to byl Směšné lásky. Ne, to bylo Život je jinde. A my jsme mu taky poslali honorář. A Milan Kundera, protože ho nenapadlo, že jsme takový malý nakladatelství, tak ten honorář normálně přijal. Pak přijel do Toronta a viděl, jak to děláme, a říkal, pro Krista Pána, jak vy můžete platit honoráře, dejte mi pokoj, já od vás nic nechci. Tady máte ode mě slib, že všechno, co mám, to můžete vydat a bez honoráře. Dával si jedinou podmínku, že vždycky musí vidět obálku, než knihu vydáme. A on většinou dodával na obálky své vlastní obrazy. On taky maluje. A jednou se nám stalo, že jsme ten abstraktní obrázek postavili na obálku nohama nahoru. Protože nebylo poznat, co je zemce nebe. A on se hrozně zlobil a pak nám to prominul a říkal, no víte, ono to jednou bude collector's item, neboli sběratelská zvláštnost. Pamatujete na tu známku Modrý Mauricius, tam taky nějaká hrozná chyba. Takže on je hrozně tolerantní a dobrý, ale tak jako trval na těch obálkách. No a tenhle Milan Kundera prostě, když viděl, jak to děláme, tak nechtěl honorář a my jsme řekli správně, on bude příkladem stříc a všem našim autorům to sdělíme, že prostě nebudeme platit honoráře a že jestli mají nějakého jiného nakladatele v češtině, který jim ten honorář zaplatí, takže jako se nebudeme zlobit. No, oni neměli moc velký výběr, takže nám zůstali jedni. A my jsme teda jako setrvávali. A to ale, to neříkám pro legraci, to skutečně oceňuju, že to ty lidi udělali. Někteří autoři by bývali i ty malé honoráře potřebovali. Jediné peníze, které jsme platili autorům, to jsme pašovali do Československa, protože jsme věděli, že tady skutečně ty autoři živoří a že myjou okna a když mají štěstí, že tak to byly ty jediné výdaje, které jsme měli honoráři. Ale takže tenhle Milan Kundera nám zadal svoji poslední knihu Nesmrtelnost, která už vyšla anglicky a francouzsky a dal nám jedinou podmínku zase, že to musíme vydat do roku 92 a potom svou tuhle knihu zadá na nakladatelství Atlantis Brně. Takže to bude jedna z těch knih, kterou ještě vydáme. Tak máme, kromě teda Škvoreckýho a kromě té, jak si toho doufání, že já dokončím svůj epistolární román, který už mám rozepsaný dávno, dávno tomu, máme ještě docela zajímavé autory pod palcem. Autora, který ho brzy poznáte, už měl několik interview v novinách a už snad se chystá jeho vydání, to je Jaroslav Vejvoda. A ten napsal sbírku povídek. On je takový specialista na exil. Vyšel z Československa, když mu bylo asi 25, velice ještě byl mladý, a pozoroval tu mládež, jak se chová ve Švýcarsku. Tam se usadil a psal takový povídky o trampech, o těch dětech, který prostě vylítli z domova, nevěděli kudy kam. A je to dojemný a legrační a prostě líčí to švýcarský exil. První knížka, která mu tady asi vyjde, bude sbírka povídek Plující anděle, letící ryby. A ta se mi ze všech nejvíc líbí, ze všeho, co jsme vydali od Jaroslava Vejvody. A teď nám dal k vydání rukopis zase souboru povídek, který se jmenuje Provdaná nevěsta. A to je podobný, to jsou zase epizody a zážitky emigrace ve Švýcarsku. Já jenom doufám, že vás to bude zajímat. Já mám někdy pocit, když mluvíme o Americe, o exilu, že to není něco, co by vás zajímalo na prvním místě. Vás všechny zajímá to, co se děje doma. A já se vám vůbec nedivím.
ale až se doba uklidní, až budete mít čas, až si budete moct dovolit ten luxus, zajímat se o život Čechů v zahraničí, tak uvidíte, jak je to taky hrozně zajímavý a jak je to prostě zase jiná napínavá četba o našem národě, o těch větvičkách, které šly do různých kultur, do různých zemí. Tak vám to vřele doporučuju a jak říkám, vůbec se nebudu zlobit, když tu četbu odložíte 2 nebo 3 roky, protože teď máte mnohem zajímavější četbu. Další spisovatel, kterého máme pod palcem na pověsmi, já jsem to zapomněla. To je Jan Novák. Taky už jste o něm možná slyšeli, to je vlastně takový náš objev. To je syn emigrantů z 68. roku. Byl malý kluk, byl mu asi 12 nebo 14, když ho rodiče vyvezli do Ameriky, do Chicaga. A on, protože byl v takovém dobrém věku, tak se naučil anglicky tak jako česky. Chodil tam do škol, angličtina se mu stala druhou mateřštinou, takže mu vůbec nedělá problém psát anglicky nebo a spíš inklinuje k tomu. A přirozeně se mu dneska píše anglicky než česky. Ale česky napsal první knížku, která se jmenuje Striptease Chicago, a to je za zlatý naší povedený emigrace v Chicago. A je to takový tak humorní a tak satirický, že málem ho Češi v Chicago zlinčovali za to. A tak tenhle Jan Novák napsal román Milionový džíp. A ten román napsal anglicky, to se jmenuje Willis Dream Kid. A je to román, který široce zabírá jeho vlastní životní zkušenost, právě to, jak odcházel z rodiči do Ameriky a procházeli těmi emigrantskými lágry a zažíval jako pubertáček malinký, zažíval různý scény v těch táborech, ne tedy scény jako vraždění nebo střílení, ale jaksi je to taková kritika morálnosti českého exilu. Potkal tam ty největší hovada a potkal tam ty nejznešenější lidi našeho národa. A tenhle román, když vyšel v Americe, tak byl navržen na Pulitzerovu cenu, což je tedy cena, která obvykle předchází cenu Nobelovu. Takže nemluvím o nějakém zanedbatelném spisovateli. Je to veliký talent a je to ještě hodně mladý člověk. Myslím, že je mu tak 37, 40. A je to talent, který víceméně vlastně jsme objevili pro naši českou literaturu. A zajímavé na tomhle milionovém džípu je to, že když jsme ho chystali k vydání, tak jsme ho potřebovali dát přeložit z angličtiny. No, co jsme udělali? Novák znal našeho nynějšího primátora hlavního města Prahy, byli kamarádi, Jaroslav Kořán je anglista, překládal, tak přeložil tenhle milionový džíp a já myslím, že to je absolutně geniální překlad. Ne protože je dneska Kořán primátorem, ale opravdu on, kdyby nemusel dělat primátora, tak by byl opravdu skvělý překladatel z angličtiny. A obálku navrhl Jaska Skalník, kterého taky asi znáte. A my jsme tenkrát tu knihu už měli připravenou, to bylo někdy na podzim 89 září, už ta kniha byla připravená do tiskárny. Už pomalu jsem to tam poslala, poslali mi náhledy a přišla revoluce, tak my jsme to museli předělat a ty jména tam dát, Jaroslav Kořán přeložil a obálku navrhl Jaska Skalník. Jo. A taky doslov této knize, protože opravdu se mu líbila, napsal Václav Havel. To taky ještě nebyl prezident a taky málem to psal, no on Havel nikdy nepsal pod pseudonymem. To byl jeden z našich domácích autorů, který se nebál vůbec vydat u nás své hry a své dopisy o lze. A nejposlednější knihu, kterou nám dal k vydání, je
která se jmenuje Hostina, on to udělal jako editor, sebral několik, asi pět filozofických kategorií, našel filozofy exilové i domácí a je to prostě taková antologie filozofie. Další autor, který ho máme ještě k vydání, je jedna autorka, kterou možná znáte, jmenuje se Iva Hercíková. Možná ji znáte jenom z toho filmu Pět holek na krku, který režíroval Evald Čorn v 60. letech. A Iva Hercíková byla taková spisovatelka, která se snažila psát a publikovat potichu, nikdy nikomu neublížit, spíš tak inklinovala k nezávazným románům, který jako nevadili, že jo, systému, ale taky jí to přestalo bavit a odešla z Československa a usadila se na Floridě. A na té Floridě napsala román o rodině navrátilců, o rodině, která odešla v roce 68 a vrátila se do Československa v 70. letech. A ten román je velice zajímavý a myslím, že stojí za vydání. No tak to jsou tak zhruba ty tituly, které už máme v šupletě, ty rukopisy. Samozřejmě nesmím zapomenout na náš objev mladou autorku, který je dneska asi, já nevím, nechci uškodit, je se tak 25, možná 26, to je velice mladá holka. Jenomže jak víte, mladý holky jsou citlivý na každý rok, tak já to radši nebudu přesně říkat. A tahle Iva odešla do New Yorku a v New Yorku se živí jako taxikářka. A kdy přijde do New Yorku, tak to dvakrát ocení, protože to je dobrodružství. Jezdit jako taxikář, muž je nebezpečný, ona jezdí jako děvče, ale sbírá zkušenosti, píše anglicky do různých časopisů. Když má volno, tak cestuje do Thajska, z toho píše reportáže. A teď jsme vydali první román, který jako jí vyšel knižně, se jmenuje Péra a Perutě. A ona je to taková tough žába, taková, jako, jak řekneš, tough guy, tvrdá, jo. Ona je citlivá samozřejmě, ale život je tvrdý, ona musí být tvrdá. A napsala ten román Féra a Perutě, je o silniční prostituci v Československu, je to prostě hrdinka, vypravěčka toho románu je děvče, který chytá ty týráky na ty spojnici a nevím jaký. A dělá to proto, ne aby se uživila, ona je studentka, má nějaké dědictví sirotek, má nějaké dědictví po rodičích, ale dělá to proto, aby prostě vyšmelila nebo vytělila valuty pro svého přítele, který potřebuje kolečkovou židli, protože má multiple sclerosis a musel by na ní čekat 10 let, až by byl mrtvej. Takže to je jako motiv toho románu. Možná se to zdá, jak to říkám špatně, protože ten román musíte číst, abyste viděli, s jakým citem je napsaný a jak je to pěkný a jak je to nový vlastně. Jak se ona vyjadřuje, jak staví situace, jak staví epizody, jak staví dialogy. To je skutečně objev v české literatuře taky. Tak téhle Ivě vydáme ještě její další román. Tak to je tak zhruba všecko. Jenomže než my to vydáme, tak ještě úplně hodně vody. Máme moc práce, já už se bojím, až se vrátím do Toronta, že tam bude stohy pošty, stohy objednávek a musím ještě dodělat ten ročník 89. Takže já myslím, že tohle nám tak vystačí na ty dva roky a my si necháme licenci na kalatelstvo, my to nezrušíme, protože nikdy nevíte, kdy nás bude ještě třeba potřeba vám tady pomoct, nebo a taky pro tu legraci, že když najdeme nějaký opravdu bombónek, tak třeba ho vydáme jeden román za rok, nebo tři romány za dva roky, to nevadí. A budeme ve styku se zdejšími nakladateli a budeme mít to tak jako
dávat a upozorňovat je na talenty, o kterých si budeme myslet, že stojí za vydání. Vašich knih se vyskytují reálné postavy, známé postavy a jsou jaksi zamaskovány celkem průhledně. Třeba v románu Mirákl, jaksi Václav Havel své zpodobnění, nebyl s ním nadšen, ale bral ho vcelku sportovně. Ale brali ho tak sportovně všichni zpodobnění ve vašich knihách? Podívejte, zcela zásadně. Postavy románu jsou postavy románu, to nejsou skuteční lidé. Jsou samozřejmě inspirováni skutečnými lidmi. Jenomže románová postava se vždycky skládá aspoň ze dvou elementů. Jednak z té skutečné postavy a pak z té autorské imaginace. Přesně řečeno, ta postava v Miráku, o které říkáte, že je to Havel, to není Havel. To je postava inspirovaná Havlem, který jsem přidal samozřejmě různé jiné věci. A já vím, že Havel, že Havelovi se to moc nelíbilo, že jo, ta postava toho Heila, ale jak říkáte, bral to sportovně, říkal, že mu to nevadí, že teda si myslel, že já si myslím, že je chytřejší. Já si myslím, že on je velice chytrý. Já si dokonce myslím, že ta postava v tom Miráklu není žádná karikatura Havla nebo nějakého takového člověka. Podívejte, co je hlavní vlastnost našeho pana prezidenta? Že je velice statečný a že je velice věrný svý pravdě. To je člověk, který nikdy se nesklonil, nikdy neudělal kompromis, nikdy prostě nezradil to, v co věří. A až to neudělal, tak byl vystavený velkému nebezpečí a čelil mu s velkou odvahou. A když si pozorně přečtete ten Mirákl, tak ten Hel je přesně takový. To je člověk, který jde jak berán za tou svojí ideou, jenomže je viděnej očima toho cynika Dariho Smiřického, který prostě se mu zdá, že tyhle lidi jsou nějaký donkichoti, že jo, který prostě riskujou a že nejsou dost opatrný. On sám, ten Dari, taky se nekompromituje, ale není to ten odvážný a radikální typ. Jeho nejlepší tedy partner to románě, že jo, ten Očeráš, který s ním souhlasí, že to stejně ty komunisti všechno zase zakousnou a že teda jako vlastně celý ten odpor je takový trošku marnej. Nemají pravdu, jak se ukázalo. Jak se ukázalo ten Hale, nebo jestli chcete teda ten Havel, že jo, který vypadá jako takový fanfaron, který teda jde jako tvrdě za svou věci, ačkoliv je ta věc je ztracená, tak tady je ztracená, nebyla díky tomu, že on zatím tu nešel. Ten Dali v tomhle případě prostě neměl pravdu. Ale to, jak ho zachytil toho Havla, když si odmyslíte ten ironický pohled, tak je to fakt. Ten Hale je přesně takový Havla, který jde prostě za svou věcí neohroženě a naprosto konceptuje. Dali mu se to jeví jako taková trošku jaksi fanfaronství, že jo? Ukázalo se, že to byla asi jediná možnost, jak to dělat, aby nakonec se k němu přidalo taky mnoho jiných lidí. Takže já myslím, že já vím, že se o tom klepe, že já jsem si udělal srandu z Havla a ten, já jsem si z něj neudělal srandu, já jsem ho viděl očima Dariho Smiřického. A tak moc se jevil velice mnoha lidem. Teď si, vzpomeňte na ty 70-80. leta, když on tady prostě furt ho vyslýchali a furt vydával charta, těšil nějaký prohlášení. Teď většina lidí si říká, no je to fajn, my si držíme palce, no ale to jsou takový, že prostě ty šílenci radikální, že to je prostě taková velká skutečnost. A díky jim prostě se nakonec ta společnost pohnula. A ten Havel měl tu jasnost život, že od počátku věděl, že tímhle směrem směřuje ten společenský vývoj. Já se přiznám, že jsem to netušil. Já jsem věřil, že ten totalitní systém nakonec krachuje. Ale já si to až to nevím, to neodpovídá lidský přirozenosti. Lidská přirozenost, teda to, čím se člověk liší od zvířat, je, že může myslet. Zvířata nemyslej, že jo, ty se řídějí prostě instinktama. Takový ty takzvané inteligentní opice, akorát si dovedou podat banán holí, že jo, teda už to nejde. Čili lidská přirozenost je v tom, že můžou lidi myslet. A tyhle inteligentní lidi byli nuceni říkat věci, o kterých věděli, že to je blbost.
No ale říkali pan Šiděn, že když to neřekneme, tak budou muset si teda odpovídat za následky, že jo. To je nepřirozená situace, to muselo zkrachnout. Jenže já jsem ten krach odhadoval až tak na začátek příštího tisíciletí. A ještě ten režim vypadá takový pevnej, že jo. Měli policajti v krásných amerických helmách, jo. A s plexiglásem a vodní dělá a nevím co všechno, že jo. Měli tady, já nevím, stranu, která všechno odkryvala, že jo. No prostě, když to ten Havel zřejmě svým politickým věci rozumem odhad, že tohle je konec impéria. A že musí tady být někdo, kdo to bude říkat konsekventně, i když bude riskovat a nakonec to pochopí mnoho dalších lidí a nakonec to vede ke společenskému pohybu, ve kterému Bohu díky došlo. No já nechci tady mluvit nějaký politický projev, ale fakt je, že ten Havel je od Masaryka první prezident, který je hodem toho úřadu. Mezi Masarykem a Havlem byli lidi, kteří v nejlepším případě byli tragický starci, jako byl Hácha, že jo, nebo lidi ne dost schopný, jako byl Bereš, anebo vyložený Gauneř. Tohle je první příklad. Tohle skutečně je první člověk, který po Masarykovi je hodem toho úřadu a věřím, že ho bude vykonávat výborným způsobem. A myslím si, že v tom Iráku jsem zachytil, co sice je pro Havla esenciální. Samozřejmě to viděný očima toho cynika, že jo, Daniho, no já takový jsem, nemůžu si pomoct a taky proto nejsem prezident, že jo. Exilanský autor. Vy viděn vašima očima. No, to, co jsem řekl o té postavě Hegela, platí i o Danilu. Samozřejmě, že na něm je hodně země, že jo. Já jsem se narodil v takovém konstelaci, hrál jsem na ten saxofon, když Dani hraje dobře, já jsem hrál špatně, proto jsem o tom taky psal, že jo. Líbily se mi dívky, na to se snad líbí každému, že jo. Až na jistý výjimky. A prostě, jak si je tam mnoho věcí, které samozřejmě jsem já, že jo. A je tam taky spoustu věcí, které já nejsem, že jo. Každá literární postava, jak říkám, je zakotvená, já si myslím, že každá literární postava realistického románu je zakotvená v realitě, to jest má nějakou konkrétní model v nějaký skutečný osobě, nebo ve dvou, nebo ve třech osobách. Zbena má přeci v ty Honzlový postavu krásnou ty paní Pelikánový, ty uklízečky. No tak to není, ona neznala jednu takovou uklízečku, ona jich znala asi 10, jo. A pak je k tomu přidaná ta imaginace, že jo. Tak já jsem věru nesváděl 28 dívek během jednoho roku, když pouze 5. Jo. A to už je zase ta literární nadsázka, jo. Že tím se to liší od vlastně skutečnosti. Nejlíp to vyjadřuje ten název věta. Větová díla dichtu otvárá. Je to z části vymyšlení a z části je to pravda. Já se tady o tom musím mísit, to je všechno nějaký. Podívejte, to je, teď já tohohle člověka znám. 30 let. To prostě, co vám o sobě vypráví v těch románech, to vůbec není pravda. Takže já myslím, že se stalo vše podstatné, co se mělo stát. Tedy viděli jsme všichni velmi zblízka paní Sarnáru a Švareckého. Slyšeli jsme je. Já jim děkuji. Děkuji vám všem. A všem dohromady přeji dobrou noc, můžu to skončit.